Zlodějská banda v Římě se chystala na loupež století. Podle svého plánu, promyšleného do všech podrobností, se zločinci chtěli prokopat do podzemního sejfu hlavní pošty, který obsahoval peníze a známky v hodnotě 68 milionů dolarů. 6 týdnů pracovali přímo pod hlavní třídou italské metropole a hloubili kilometrový tunel, který je měl dovést až k vysněnému bohatství. A poslední den se zdálo, že už je nic nezastaví. K sejfu zbývaly jen centimetry a miliony byly na dosah. A přece se nakonec všichni ocitli ve vězení. Ptáte se proč? Byl ten plán nedokonalý? Nebo italská policie byla tak dokonalá? A nebo je někdo zradil? Nic takového. Neúspěch v provedení jedné z nejdokonaleji připravené akce v dějinách italské kriminalistiky způsobil obyčejný kocourek. Měl ve zvyku se toulat a spadl do jedné z děr na opuštěném pozemku. Ustaraná majitelka šla hříšníka hledat, našla ho v té díře a protože ho nedokázala sama vytáhnout, požádala o pomoc hlídkujícího policistu. Strážník sice kotě osvobodil, ale nalezl velmi podezřelou chodbu. A tak přivolal posily, no a konec už znáte. Policie celou bandu zatkla přímo při činu. Řeknete si smůla nebo boží mlýny? Víte, v dnešní době už se na boží mlýny příliš nevěří. Kdo porovná počet spáchaných zločinů s počtem vyřešených zločinů, má dostatek argumentů proti tomuto tvrzení o božích mlýnech. A nebo kdo z nás sledoval proces s nespravedlivým rozsudkem, stěží bude souhlasit s tím, že jednou všechno vyjde najevo a pravda zvítězí. A přece, především si musíme zmíněné protiklady postavit vedle sebe tak, abychom na ně velmi dobře viděli. Potom je musíme dobře zhodnotit a zvážit všechna pro a proti. Víte, mnohdy omyl, kterého se dopouštíme při hodnocení funkčnosti tohoto výroku, je naše lidská krátkozrakost. Vidíme-li někoho, kdo beztrestně lže a krade, tak si ironicky říkáme, no kde je ta boží spravedlnost, že mu tohle dovolí, že nezasáhne proti všem těm lumpům, kteří na tomto světě páchají hrozné zlo. Jenomže my už nikdy neuvidíme, nebo málo kdy uvidíme, jaký to má dopad na život toho výtečníka, jaký to má dopad na jeho duši, jaký to má dopad na jeho potomky. Když zhřešíme my sami, většinou se nám nic nestane, přestože Bible říká, že odplata za hřích je smrt. Často si myslíme, že to buď není pravda, a nebo že tohleto Bůh nemyslel tak smrtelně vážně. Já si myslím, že to je tragický omyl. Copak si myslíme, že náš život můžeme prožít několikrát tak nějak na nečisto a teprve po racionálním zhodnocením toho všeho si můžeme vybrat tu nejlepší variantu? Věřme prosím Božímu slovu tak, jak musíme věřit jízdnímu řádu. Nikdo si nesedne do vlaku jen tak na zkoušku, tak na nečisto, ale pořádně si svoji cestu naplánuje, podívá se do jízdního řádu, jak to jede, podívá se, jakým vlakem chce jet. Takže, milí přátelé, boží mlýny melou, nestraťme to z mysli, a na ten náš život se dívejme pořádně.